Teď! A já vám teďka představím ty největší, vlastně jednu naší blbou. Já jsem Pavel. A já jsem Madman Max. Neboj Max. Tak, my jsme si pro vás zachystali video. No toho uvidíte za chvilku. No, půjde o to, že jsme si přichystali, jak se to challenge jmenuje. Kyselý challenge. No, takže jsme si všechny možné sračky, které jsme našli. Kyselý. Nějaký borůvky, něco, nějaký nezralý, jo. Možná z toho budeme mít to. Nějak takhle to vypadá. Vypadá to velice lákavě, ale no, moc se na to netěším. On to vymyslel. Jo, tak to je... Co to máte v vlastech? No fuj, vidíte to? Vidíte to? Já ne. Jaký hovno. To mám nějaký hovno. Počkej. Dobrý. No tak to byla celá ta blbovina. Normálně. Já vám ještě řeknu nějakou příhodu. Jsme takhle šli, jsme si jako na jiný děcka šli koupit kuš. Prak. No tak prak, stopetu. Tak přišli jsme tam. Tak jsme se už domů, tak jsme tam viděli prak. Jenom za 200, ty vole. A jsme si řekli, ty vole, to musíme koupit. A jsme tam s tím přišli. Ten chlápek nám tam řekl, jestli chcete si to koupit, tak si musíte přijít s rodičem. Už jsme byli normálně tak nasraní. My jsme pak šli do KFCčka. Mají tam dobrý Pepsi tea. A tak moc jsme se přežrali. Jinak napadla taková blbovina v konce. A já jsem v tramvaji poblil jednu paní. Normálně jsem to jí vyzvracel na úplně v pohodě. Jsme to tam pak nějak domlouvali. Nakonec tady mi koupil nějaký kokina. Máme tady ještě jednoho, který nám pomáhal s chystáním challenge. Ten po nás uklízel všechno, co omylem spadlo na zem. Ne, kde je? Tady. Tam stojím. A ten je tady. Renzo, podívej se do kamery. No tak, je ten nejhezčí pes na světě. A tak, to byly všechny blboviny. Chtěl jsem říct pičoviny. Zase jsem řekl to prostý slovo. No tak nic. Teď.